Já to nejdu dělat. Já to nejdu dělat. To je kurva. Ježišmarja, vole. Ne, to nejdu dělat. To neoděláš. Tak. Krista Maria, vole. Zasraný šísel, co? Jeden šruby. Ježišmarja, vole. To jsou nervy, ty pičo. Ježišmarja, vole. Já to nebudu dělat. Já to mrdám. Já to nejdu dělat. Tak. Čokoluteč, potem. Já to nejdu dělat. To je tam tak akorát. Na piču. Já to nejdu dělat. Píčak. Ježišmarja, vole. Bože, piča. Kurvena. Prašiva do piče. To je kurva. To musíš celé sání, turbo, všetko odšrubovať. Celý traktor rozdelatý, pičo! Vy kurvy slovenské! Zakurvené! Ježiš, Maria, do piče! Kurva už! No jasný, to musíme spracovať a... Nerešiteľný problém, hoši. No musím pičo sundať dať hlavu, snáš mu tlaká po šaby. Ty pičo vyvedil jednu trubku, kurva! Do piče! Ježišmarja, vole. Ježišmarja, vole. Hoši, to je neuvěřitelné. Tam, víš, že ještě strávim. Ja to nejdu dělat. To máte všetko už máte.